profesor inženýr František Hrdlička, kandidát věd. Vítám vás v našem pořadu Humans of ČVUT. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste vystudoval obor energetické stroje na fakultě strojní a působil jste zde 8 let jako děkan. Řekněte mi, proč ČVUT a proč zrovna obor energetiky? Co vás k tomu vedlo? No, život to otáčí lidmi po svém. Já jsem studoval střední školu jaderné techniky. Nakonec jsem skončil na strojní fakultě a začal mě velice bavit, protože jsem se dostal k tomu, co jsem nakonec zjistil, že jsem vždycky chtěl, a to byla energetika. Vidíte v ní budoucnost. Protože si myslím, že bez energetiky se svět neobejde ani dneska, ani příště. Takže jenom zacházet s tou energetikou je velice, řekl bych, náročná záležitost a vůbec nejednoduchá. A odjakživa vás tady bavily technické obory jako matematika, fyzika, chemie. Vlastně předáváte to svoje vědění těm nadějným mladým, dalo by se říci, vědcům či energetikům. Daří se vám to? No, neříkejte vědcům. Vidíte se, máte průměrný vzorek a vy potřebujete z něj mít dobrý praktiky, dobrý teoretiky a možná někteří z nich opravdu budou vědci. Přihlásil se mi jeden mladý muž a říkal, já jsem váš špatný student a je generálním ředitelem. Ono je to tak vnímáno, že na ČVUT, na té technice, že jsou hodně experti vědci, ale ve finále jsou to i lidé jako generální ředitele. Víte, co to je jinak? Já, když jsem končil, tak mě nabízel vedoucí katedry, jestli bych zůstal ve škole. Já jsem říkal, ne, já nechci. Když to bude možný, já se vrátím. Takže jsem byl 7 let v živé praxi a to nemůže nahradit. Ale vrátil jste se zpátky byla na akademickou půdu. Byla proto příležitost. Baví vás učit? Vidíte se, když máte co předávat, tak vy se učíte s tím. Já si nepamatuju, že bych na stejné téma hovořil dvakrát stejně. Myslíte, že vás studenti považují za obávaného profesora? Ne, naopak. Na čem teď pracujete? Máte nějaký projekt aktuálně? No, teď zrovna vlastně dokončujeme kotel na pelety rostlinného původu. Což není úplně tak jednoduchá záležitost, protože biomasa to je vlastně takováhle široká peleta možností. A speciálně, když máte rostliny, tak ty se chovají úplně jinak než dřevo. A to velmi nepříjemně. A vlastně teď máme příští týden zkoušet prototyp většího kotle, tak asi tak řekl bych pro penziony, který by byl na rostlinné pelety, což bereme jako docela, řekl bych, výzvu, aby tohle fungovalo jako bezchybně. Jak by měl vypadat ideální student energetiky? Jaký by měl být? Jako, každý student je normální, ne? Jestli by měl mít třeba nějakou vlastnost, nějakou vlastnost. Speciální nebo prostě obyčejný člověk? Každý student je dobrý tehdy, když ho to baví, co dělá. To je nejlepší motivace. Prosím, když si vybere něco, co chce dělat, pak je vždycky dobrý. Když to nechtěl dělat, tak to s ním vždycky je špatně. K tomu, aby to mohl dobře dělat, to o tom jsme mluvili. Základní technické vzdělání, něco vědět z matematiky a z fyziky a u nás to máme o něco výš, máme tam ještě termomechaniku. Prostě je to pasáž fyziky, která se jinde moc neučí. A ona je potvora právě o té účinnosti a o těch zdrojích energetických, které nemáme nekonečný a jsou vyčerpatelné. Když řeknete, že máte jenom pouhé 3 termodynamické zákony a to stačí, s tím vystačíte, když opravdu víte, o co jde. No a tam přesně u nich, u těchto zákonů, pochopíte, o čem se to hovoří, když se hovoří o perpetuum mobile. O tom, že zázraky se nedějí. A máte ještě nějaký cíl, čeho byste chtěl dosáhnout? Máte ještě nějaký úkol vytyčený? Ne, jako já si nestavuju a priori úkoly. Ono to přichází tak samo. Si žádostiví lidé si stanovují cíle, kterých musí dosáhnout. Normální člověk to dělá, takže přicházejí věci, které když se povedou, tak jsou dobře.
Já jsem si taky nestavil cíl, že chci být děkanem strojní fakulty. Kdyby někdo chtěl být děkanem, doporučil byste mu to? To záleží na něm, jako to, jak to bude zvládat, jak to chce dělat. A strašně to záleží, těžká práce. Strašně záleží, koho si vybere jako spolupracovníky. To by bylo vše. Děkuji za rozhovor, děkuji, že jste přijal naše pozvání a mějte se hezky. Já děkuji za pozvání.